to mají. On bude ještě tady, jo. Hele. Počkej, nevidím. Ne. Co tam je? 100%. Hoši, nevíte, kolikrát kyně to jede? Kam? Cože, já tam jedu, ne? Cože, a kam jedete? Počkej, já to musím přenést, ne? Řeknu mám zase přenést, udělat. Tak jak předtím. Já to, já jsem nedostal, a já bandit, já to budu pejmaný. Já to mám přenést. Ne, kdyby to předal, to by spadl na... Tím spodním okýnkem. No? Tím spodním, tím to bude lepší. Počkaj, kurva, já mám les. No, A teď se musíte překutálet, jak kdyby. Kotrmelec. Co? Kotrmelec. Tak a do toho, ne, tu ruku do toho spodního. No, co mám dělat? Do toho. No a je tam a... Teď nohu pokržte. A asi celý, počkej, já to vládnu, vidíšte. Ne, tak nohu do toho výš okýnka, to bude lepší. Tak, anebo tak, no. Tak jsem to myslel. Počkej, a jsem tu neujede. No. Já si světla určitě. Můj to neujede, já to No. Nejste si jistý, že jdete s tou družina? Nemám, já už tam dál, ne? A kamže jedete, kam chcete jet? Co tam, je to nevím, já nevím kam jedu. Do Starého Města, nebo kam? Kam chcete jet? Já nevím kam jet. Tož si musíte rozmyslet, ne? Jak já mám vědět, kam chcete jet, ne? Tož, No já jsem tady a vidíte. vy to musíte vědět. No? Že vy musíte vědět, jako kam chcete jet, Je to ne? jedno, ty bude autobus. Je to jedno. Tam je autobus, tam jede. To bude určitě ten váš. Tam je autobus, to bude určitě ten váš. Váš, tam ten bílý. Ale tady, chápeš, to bude můžu si lehnout? Ale co má dát? Počkejte. Tak si lehněte, udělejte si tady pohodlí a no. No, já si myslím. Nebuďte mě, hoši. Že nikdo vás budit nebude, necháme vás tady, až přijede autobus, tak vás nezbudíme. Ne, ale zase mě to ujede. No, ujede vám autobus. Pak budete zase vděční a budete nám nadávat kvůli tomu. Počkej, a kam jedete? No, my jedem tam za kopec. No a kde? Zabuchlo? No, za Buchlov. Tady máte jede na Buchlov, tož. Já nevím, jestli pojedete s náma do Buchlovic. No, ale příště. Jak příště, tož dneska. Baví se. Kam jedete? Do Babic? Do Kudlovic? Počkej, to je Kudlov. No, to je Kudlov, to je až za Zlínem. No, jo, tak. Já jsem malý, blbec, malec. Já základ. Ale dělej. Až do Vltavy. Ne, do Vltavy, do Moravy, víš? A co do Moravy? Já jsem malý, ne, do Vltavy jsem to potulalo. No, nevíš, že přes Hradiště tež je Vltava? Vltava nevím, ale Morava určitě jako. No? Že Vltava nevím, ale Morava určitě. Je to jedno. Já jsem to za země, je Moravě, to je Morava, přes Prahu. Já tam byl 8. Morava přes Prahu. No, jsem to neviděl, tak přes Hradiště bude vidět tak Vltava. Takže přes Prahu teče Morava. Ano? A přes Hradiště Vltava. No? Tak, dobré no. Kam jdete, hoši? A tak aspoň v tom máte jasno, no. Však, ale já vím, to je jedno. No však, ne? Sakra, Já jsem malý, hoši, kam jdu? Takže jsem tu malovat. No já vidím, jak jste zmalovaný. Jdete na Ořechov? No? Jede na Ořechov, nevím, ale... Ne, tak já tam budu přišel.